Krásný den, dovolte mi přivítat vás na 10. online koncertě, který si pro vás připravili absolventi mého online kurzu hry na klavír pro dospělé začátečníky. Všem účinkujícím na dnešním koncertě bych chtěla poděkovat za to, že do toho šli a že překročili svoji komfortní zónu, protože natáčet se doma na video není vůbec snadná věc a už vůbec to není snadné v kombinaci s tím, že to video prezentujeme takhle veřejně na koncertě. Všem účinkujícím bych chtěla také pogratulovat k pokrokům, které dokázali udělat. Já se vždycky o ty poslední vlastně koncertní nahrávky starám osobně, takže jsem všechny vaše výkony prošla, natočila jsem vám zpětnou vazbu a vy jste mi potom zasílali ty finální nahrávky a opravdu musím říct, že u vás všech jsem slyšela a viděla obrovský pokrok ještě právě před tu vlastně předposlední a poslední nahrávkou, a tou, kterou nyní posluchači uslyší na online koncertě. A to je úplně úžasná věc, že vlastně dokážete takhle krásně pracovat a reagovat na ty připomínky a neustále to svoje hraní jakoby zvedat a hrát lépe a lépe. To je úplně úžasné. Já bych chtěla poděkovat také všem, kteří na dnešním koncertě připojili nějaké úvodní slovo. Moc mě to potěšilo a těší mě, že se vám kurz líbil a že vás hraní na klavír takhle moc začalo bavit. Já pevně doufám, že se budeme opět vídat online v nějakých mých dalších kurzech anebo skrze celý online projekt Procházka světem klavíru. Zdravím samozřejmě nejenom účinkující dnešního koncertu, ale i vás, kteří jste byli účastníky podzimního běhu 2020 a do koncertu jste se nezapojili, ale přesto jste v kurzu udělali obrovský kus práce, naučili jste se základy hry na klavír, naučili jste se zahrát první skladby a i když třeba na dnešním koncertě neúčinkujete nebo jste ještě kurz nedokončili celý, tak to vůbec nevadí. Já vždycky říkám, že hraní na klavír není závod o tom, kdo bude první v cíli, ale je to cesta, je to proces a je to něco, co přináší člověku do života radost a to je na tom to úplně nejpodstatnější. Takže ať už jste nyní na té své klavírní cestě v jakékoliv fázi, úplně na začátku nebo už třeba trošičku dál, tak je to všechno úplně v pořádku a nejdůležitější na tom je, aby vás to bavilo a abyste cítili, že se postupně svým vlastním tempem posunujete dopředu. A vzhledem k tomu, že se nám blíží Silvestr a Nový rok, tak mi ještě dovolte popřát vám všem, studentům, absolventům kurzu, ale také všem posluchačům do nového roku všechno nejlepší a hlavně hodně zdraví a doufejme, že bude ten rok 2021 přece jenom o něco veselější, než byl ten rok starý. Mějte se krásně a ať vám hraní na klavír přináší do života jenom radost. Dobrý večer, zdravím vás z Norska. Děkuji Evičce za celý kurz a dneska vám zahraju humoresku od Karla Dvořáka v C-dur a písničku Green Sleeves. Ahoj, moc vás všechny zdravím. Děkuji moc Evě a jejím kolegyním za úžasnou organizaci kurzu a za podporu. Mějte se moc fajn. Krásné Vánoce.
Dobrý večer, jmenuji se Helena. Do klavírního kurzu jsem nevstupovala jako úplně nepolíbený začátečník, ale hrála jsem už 2 roky, kdysi dávno na vysoké škole. Měla jsem však takového protivného pana učitele, že ve mně mé klavírní sebevědomí zakopal hluboko pod zem a já jsem se ho po 20 letech pokusila znovu skřísit. Přeji vám všem, kteří máte nějaký nesplněný sen, kterého byste chtěli v životě dosáhnout, abyste neváhali a vydali se za svým snem, za svým cílem a přeji vám v tom mnoho úspěchů. Mějte se krásně. Ahoj, jmenuji se Jitka a chci pozdravit paní učitelku, celý její tým a všechny svoje spolužáky a všem přeju hodně, hodně krásných zážitků s hudbou. Thank you.
Dobrý večer, ahoj. Jmenuji se Klára, jsem z Prahy a do klavírního kurzu pro začátečníky jsem nastoupila jako úplný začátečník, který neuměl přečíst jedinou notu. Na čtení not pracuji pořád, ale mám obrovskou radost z toho, že už si umím zahrát jednoduché písničky anebo případně doprovodit při písničkách svoje děti. Paní Evo, děkuji za krásně zpracovaný kurz a za milé a laskavé vedení a přeji vám hodně dalších spokojených studentů. Jmenuji se Míša a zahraju písničky Green Sleeves s Odou na radost a Scarborough Fair. Deň. Srdečne vás pozdravujem z metropolí východného Slovenska z Košíc a touto cestou chcem poďakovať Evke aj celému jej kolektívu za úžasný kurz a popriať im ešte veľa úspechov v tejto ich krásnej práci. Thank you.
Ahoj všem. Chtěla bych říct jenom, že klavír je pro mě krásný nástroj, který mě vždycky hypnotizoval a já jsem se toužila na něj naučit hrát. Osud mi do cesty poslal Luci, kamarádku, která si klavír koupila a nadšeně mi vyprávěla o kurzu na klavír. Online kurz Evy Suchánkové. Můj přítel Michal mi sen splnil a kurz i klavír mi pořídil. Trošku jsem byla skeptická k tomu, že co se můžem naučit online výukou na klavír, ale já jsem byla teda hrozně moc milé překvapená, protože tenhle kurz je opravdu na vysoké úrovni podpory a zpětné vazby a neuvěřitelně motivující. Nadšená jsem z toho a chtěla bych vám dneska předvést zakončení tohoto kurzu pro začátečníky, který jsme teď absolvovali. A doufám, že se vám to bude líbit. Takže ahoj, ahoj, já vás chci přivítat tady. A co bych pověděl na úvod, takhle v rychlosti? No, určitě to, že jsem si nikdy nemyslel, že bych se naučil hrát na tenhle nástroj, kdy jedna klávesa vedle druhý vypadá na chlup stejně. Nicméně se to povedlo, za což moc děkuji, protože je to pár let, co poslouchám moc hezké skladby a jednou bych si chtěl zahrát. Takže vím, že mám nějaký cíl a ten bych si chtěl splnit, takže děkuji.
Dobrý den, já jsem Šárka a zahraju Greensleeves.